Co je mu? Nevím, nikdy takhle nevyváděl. Našla se koutná. Zakopaná na zahradě. Když na tebe parťák štěká. Vyhrabalý pes. Jak vy to děláte, že se vždycky přimotáte k nějaký vražde? Možná právě větří stopu. Pátráme po dvojici neznámých pachatelů. Muž a žena. Vraždí pro peníze. Jsou to oni. Určitě zautočí znovu. Temný kraj. Premiérový díl v neděli večer na Primě.